Dobrý den, vítejte na Mobilmanii. V dnešním krátkém videu si porovnáme dvě konkurenční platformy, a to platformu ARM a platformu Intel x86. Dva testovací telefony, které tady máme k dispozici, jsou odzdola Motorola Razr E a nahoře klasický iPhone 4S. Na obou telefonech budeme pouštět to samé video s rozlišením 1080p a budeme na konci zkoumat, jak moc baterie to dané video v uvozovkách sežralo. Oba dva telefony jsou nabity na 100%, takže můžeme začít. Tak, oba dva telefony necháme přehrávat a střihem se posuneme dál.